Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policár. Výborně. Vidíme tě, snad tě i slyšíme. Ahoj, zdravím všechny. Je to dobrý. A ty máš pro nás nachystanou předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc květen. Je to tak? Ano, přesně tak. Povídej. Květen, jak se říká, lásky čas, začíná vlastně hnedka po tom Beltaneu, který byl volným nebo je mocným dnem a tentokrát to vyšlo moc hezky. Takže doporučuji v lásce pokračovat. Příroda je v plné síle. Je dobré opravdu chodit na místa, která znáte a kde se cítíte dobře a kde je krásná příroda, protože ta opravdu léčí. Takže procházky, doporučuji celý ten květen dělat procházky na místa, která už dobře znáte, protože zároveň vlastně květen je pod vlivem retrográdního Merkura. Ten retrográdní Merkur začíná 11. května a bude trvat 10. května a bude trvat do 3. června. Takže vlastně celý ten květen je pod vlivem retrográdního Merkura, což doporučuji úplně jako nedělat zásadní kroky, co se týká stěhování, jo, nebo začátek nějakých nových projektů ve velkým, jo, spíš bych počkal, jo. Ty začátky byly vhodné v tom dubnu a pokud to někdo nestihl, tak teď, ať to nedohání, je lepší si počkat potom na červen. Nejlepší čas, jak ho využít ten květen, tak bude opravdu pro hluboké introspekci, uzavírání starých věcí, dokončování starých projektů, rozloučení se s některými lidmi, kteří se třeba rozhodli žít úplně jinak, třeba právě na základě toho silného dne v Beltaneu. Takže je to o tom rekapitulovat. Rekapitulovat to, čím jsme si v tom osobním životě prošli, čím se možná prochází vlastně celý kolektiv a opravdu se poučit vlastně jakoby z toho, co se jako ne úplně povedlo. Jo, podle májů jsme první třetinu vlastně času v období sovy nebo supa a právě tohleto znamení přeje rekapitulaci. A ta rekapitulace je něco velmi užitečného pro život, protože mnoho lidí se vrací do vzpomínek nebo do minulosti tím, že litují toho, co bylo, nebo nostalgicky se vrací do času, které už nemohou vrátit. A to samozřejmě není úplně jako vhodná strategie, jak žít. Pokud se do té minulosti vracíme, tak bychom si měli vzít tu sílu zpět. A tu sílu zpět si vezmeme nejen jako z toho důvodu, že se poučujeme z toho, co bylo a nebylo, ale zároveň je dobré používat dech. Jo? Je dobré hluboce dýchat a zároveň vzpomínat na to, co bylo a z čeho si můžeme vzít tu moudrost. Jo? Protože sup se někdy, se mu říká, uklízeč smrti. Jo? On vlastně kouká na to, co zbylo po té smrti a snaží se z toho období vzít to nejlepší. A tohle to bychom měli dělat přesně my. Jo? Je to o tom nahlížet do té minulosti, do předchozích měsíců, let, i možná historicky, a poučit se z té historie, poučit se z posledních měsíců, poučit se z osobní cesty a pomocí nádechu a výdechu vědomého, hlubokého, možná i dynamického se navracet sílu. Takže s pomocí nadechování se vracet sílu zpět a s výdechem odezdávat vše, co nám nepatří, co je třeba někoho jiného. Takže doporučuji v té tělesné rovině v těch první třetině května uklízet, zároveň hodně dýchat, protože, jak se říká, když má člověk těžkosti, tak to musí rozdýchat. A
vlastně to mi přijde, že vlastně ta rekapitulace byla těma předkama vlastně už jako dobře známa, protože dech je spojený s emocemi, které jsou spjatý s minulostí a tím, že je rozdýcháme, prodýcháme, tak se toho napětí zbavujeme, napravujeme to emoční tělo, cítíme se lépe a zároveň si vezmeme tu moudrost, kterou třeba ty naši předci a nebo my samotní jsme udělali. Takže se můžeme poučit. Jo? Takže to těch prvních 10 dnů bych už se připravoval na to období to retrográdní období Merkura. Hodně bych uklízel, rekapituloval bych, navštěvoval bych místa, které znám, navštěvoval bych lidi, které znám a snažil bych se vyčistit minulost. A nejlepší bude chodit právě do přírody, která má obrovskou léčivou moc a když tuhle tu praxi člověk bude dělat někde jako na hezkém místě, kde bude rozkvetlá příroda, tak to bude ještě účinnější. Co se týká finančních záležitostí... Promiň, že tě přeruším, jenom zdá se mi teda, že těch prvních 10 dní v květnu jsou spíš o tom, abychom se jako zastavili, nadechli, zastavili. Prošli se, zrekapitulovali, jo, zjistili, co jsme udělali dobře, co by šlo líp a tak dále. Já mám tomu takové přirovnání, jo, třeba je to ukončení nějaký spirály, nějakého cyklu, jo. Je to třeba, když někdo chodí na střední školu a ukončí prvák, jo, a jde do druháku, jo. Je to vlastně o tom, že třeba v tom prváku třeba měl 4 z matiky, jo, a v tom druháku se rozhodne, že to změní, protože si zrekapituluje, jak se choval k tomu předmětu, jak to zanedbal a díky té zkušenosti se může poučit a jít do toho nového cyklu s tím poučením. Jo, a tohleto je dobrý dělat vlastně jako na všech rovinách, jak na té fyzické, tak na té mentální, tak emocionální, tak duchovní. Takže co se týká toho fyzického, tak vlastně cyklama procházíme všichni. Astrologie je toho plná. Jo, máme tady 7leté cykly, které mají silný vliv na tělo a vlastně i na mysl. A je dobré právě si uvědomit třeba svůj biologický věk. Uvědomit si, jestli jsem pořád tak mladý, jak jsem byl, anebo už třeba jdu do dalšího 7letého cyklu a budu se muset přizpůsobit trošku jiným podmínkám. Jo, uvědomit si vlastně, jak moje tělo funguje teď. Jak jsem se třeba choval k financím, protože jsme v čase býka. Bík, znamení býka patří živu země a hodně řeší peníze, majetek, to, jakou mám hodnotu. Můžeme tenhle ten čas i hodně přemýšlet nad tím, jak si sami sebe vážíme, kolik je naše představa o našem platu v zaměstnání a co bychom od toho života chtěli a jestli se na to cítíme. Jo, protože čím víc si sami sebe vážíme, čím víc sami sebe dokážeme ocenit a dokážeme si života užívat, tím víc k nám ten život bude štědřejší. A my se můžeme naučit v těch prvních 10 dnech si uvědomit to, že je na tom třeba trošku zapracovat a posunout to o level dál. Jo, takže co se týká peněz, je dobrý právě si uvědomit, jak s penězma doteďka jsem zacházel a jak s nima zacházet můžu dál, jo, protože doba je jiná, v dnešní době se všechno mění a možná bude dobré nezastávat úplně jako ty tradiční přístupy, ale zkoumat, jo, hledat vlastně, jak se ten svět mění. Nepouštěl bych se extra do nějakých větších výzev, ale spíš bych jenom tak zkoumal, jo, a učil se, protože je ten retrográdní Merkur. Jinak, co se týká toho retrográdního Merkura, tak jenom zopakuju takovou tu klasiku, jo, že většinou doprava funguje trošku hůř, komunikace slábne, internet a vůbec ta technologie trošku najednou jako není spoleh. Tak je dobré vlastně tohleto brát na vědomí a mít sebou vždycky třeba nějakou knihu, kdyby náhodou se ten plán každodenní změnil. Jo, mít vždycky sebou nějaký záložní plán. A co se týká toho supa, tak v té tělesné rovině je dobré se poučit z toho, jak v minulosti jsem se choval ke svému tělu a zda to nejde zlepšit. Jo, a co fungovalo, tak to si vzít. Jo, a jelikož je ten retrográdní Merkur, tak bych spíš hledal to, co se osvědčilo časem.
Jo. A co se týká mysli a práce, tak je možný, že některým lidem může skončit třeba nějaký projekt, nebo dokonce i třeba práce, nebo můžou cítit, že už je ta práce nebaví, že už tam vyprchala nějaká šťáva, jo, která je bavila, a budou přemýšlet, co dál. Jo. Není dobrý se pouštět do novýho, je dobré rekapitulovat a uctít to období, které bylo. A co se týká vztahů, tak tam někteří lidé mohou procházet obdobím, kdy budou zkoušeni v té důvěře, vlastně v ten vztah. A vlastně nebude to úplně jednoduchý, protože čím je člověk starší, tak tím má víc špatných zkušeností, i těch dobrých. Ale jak člověk není zvyklý se pročišťovat tou rekapitulací, tím rekapitulačním dechem, tak si vlastně sbírá jenom ty zkušenosti, které potom vyvolávají ten strach z novýho. No a vlastně to, aby ta láska mohla opravdu proudit, tak je potřeba si uchovat tu nevinnost, která je spojená s tím naivním mládím. Jo, takže... Máš na to nějaký recept? Jak vlastně rekapitulovat? A jak Recept. si uchovat třeba ty dobré vzpomínky a propustit ty staré, špatné, A třeba negativní zkušenosti pro se nás právě, například? že právě ten dech, jak jsem o něm mluvil zpočátku, tak to je vlastně svým způsobem takový klíč, jo, jako jak i vlastně vyčistit emoční napětí mezi lidmi, s kterýma to momentálně nefunguje ideálně. A samozřejmě mít odvahu milovat, jo. Tam je taková jako hezký obraz, že člověk musí využívat svých zkušeností, aby miloval lépe a musí milovat plně, jo, a být nevinný vlastně, jo. Takže ta kombinace nevinnosti a zkušeností, to se vlastně stejně jako pozná akorát v praxi, že je potřeba si uchovat nevinnost, aby tam byla ta plnost té lásky a zároveň využít zkušeností, aby jsme se poučili a byli lepšími partnery pro toho dalšího, anebo pro toho, s kým tu cestu jsme už prošli, ale ten vztah se posouvá na další úroveň. Jo, takže ty vztahy můžou končit a můžou opět začínat. Jo, takže to není nutné se rozvádět, je nutné opět mít odvahu milovat. Jo, ale v některých případech možná bude nejlepší některé vztahy ukončit, jo, pokud opravdu budou oboustranně destruktivní. Ale pak je dobré mít tu odvahu zase třeba vstoupit do něčeho nového, když ta láska přijde. Každý zná, když je zraněný, tak se mu už do něčeho nechce. Jo, a pro lidi, kteří jsou takto zranění a někdo by přišel, tak je dobrý právě rozlišit, zda je to ten strach, který je brání do toho vztahu jít, nebo co to vlastně je. A pokud je to jen strach, tak by měli sebrat tu odvahu a opět zase něco zkusit. V tom retrográdním Merkuru bych nedělal úplně zásadní rozhodnutí, počkal bych, nechal bych to prověřit, jo, do toho června, jo, do toho dalšího cyklu. Ale je dobré se poučit ze všech vztahů, který jsme prošli, protože ten nynější partner je vlastně konstelačně výsledkem těch všech partnerů, jako který byli naší minulostí. A skrze něj si to můžeme vlastně všechno léčit. Já budu rychle ještě pokračovat, protože tam je to období, vlastně, který navazuje, potom je od 12.5. do 24. května, je období vody. Jo? A to vlastně navazuje na to téma, jo? Toho ukončení starého. Jo? A pokud vlastně se to zvládne, tak stejně budeme muset odpouštět sami sobě, odpouštět druhým, a ukončovat a očišťovat náš život. Jo, takže voda je vlastně v tom majském systému jedno z takových jako nejkarmičtějších znamení, co se týká pocitů. Jo, takže je dobré opravdu pročistit emoce, mysl, tělo a věnovat se detoxikačním technikám, jo, jak fyzickým, tak mentálním. Očistit naše vztahy. Být hodně u vody. Jo, často pomáhá právě, když procházíme nějakými náročnými vztahy, tak jít k vodě a opravdu vlastně v přítomnosti té vody mluvit o tom našem vztahu, o tom našem životě a hlavně odpustit sám sobě, jo, protože člověk nemůže úplně odpouštět druhým, když to nezvládne u sebe. Jo, člověk nemůže milovat druhý, když si nedá sám sobě lásku.
A tenhle ten čas, toho můžem tomu jít naproti. A hlavně ta příroda je silná, je mocná. Jo? Květen je jeden z nejkrásnějších měsíců. Takže opravdu jít k vodě. Jo? Jít k vodě, být u vody, být v přírodě, to může mít takovou sílu, že si nikdo nevšimne, že poměrně náročný období. Jo? Takže opravdu jako využít síly přírody a sluníčka k tomu, aby člověk očistil to, co bylo, a vytvářel strategii na další a pro další kroky. Můžeš Jinak. jenom říct, jak to myslíš s tou vodou, jako jaké má účinky na nás? Je dobré si to vyzkoušet. Jo? Když člověk je smutný, jo? Nebo má třeba nějaký, jo? Někdo ho urazí z rodiny nebo partner. Jo, tak když se jde člověk projít, tak už jenom to často pomáhá, jo, jít do lesa. Ale když jste u vody, tak voda symbolicky jako živel, jo, vlastně má hodně napojení na všechny vodní znamení. Rak, ryby, štír. Jo, to jsou vlastně jako citově nejvyspělejší vlastně znamení. Jo, a protože jim vládne voda. Jo, voda léčí emoce. Jo, takže voda je úzce spojená s duší, a tudíž její přítomnost může mít obrovský hojivý a léčivý efekt. Samozřejmě člověk k ní nesmí přistupovat jako hlupák anebo ji využívat pro svůj prospěch. Jo, voda je známá tím, že dokáže zaplavit, jo, vlastně úplně všechno, a je to vlastně jeden z nejsilnějších živlů. Dokáže překonat vlastně skoro všechny překážky. Jo, takže je dobrý být k vodě úctivý, jo, a poprosit jí o tu pomoc. Jo. Když se člověk sprchuje, tak by měl smívat vlastně všechny ty starosti, které jsou výsledkem ty minulé cesty. Jo? Takže jako i sprchování může být vlastně meditace, jo? Nebo vana. Opět doporučuji tu podpořit dechem. Jo? Myslím si, že třeba ty Wim Hofovy techniky, dekombinace vody a dechu, jo? Není náhoda, že to má tak jako silné účinky. To se týká toho těla, jo, tak je to o té detoxikaci, jo, o tom jako očistit tělo od starých nánosů, jo, takže výplachy střev, půsty, jo, nebo jiné techniky, jo, hladovka. Nedoporučuju vlastně moc v době býka, jo, takže spíš bych pracoval s tou vodou, jo, protože býk má rád jídlo, jo, takže tam se to trošku protiřečí, takže tady bych jako vynechal hladovku a spíš bych řešil tu vodu a očistu těla třeba skrze ovoce a zeleninu. Co se týká mysli, tak tam je potřeba odpustit třeba i nějakým lidem v práci. Jo? Člověk se může najednou dostat do nějakého jako konfliktu vlastně s nějakým kolegou, jo? Tak vlastně pročistit tyto vztahy, umět ji jako vnést, rozpustit vody, jo, kalný. Jo. Sny o vodě můžou být zajímavý. Jo. Ve snech voda, když je tmavá, hnusná, nebo prostě taková, jako, kde jsou uvnitř pod vodou nějaký jako strašlivý příšerky, tak to ukazuje na komplikovaný třeba jakoby citový život. Jo? Když jsou sny o průzrační vodě, která je jakoby blahodárná, léčivá, tak to je zase symbol toho, že se nám daří dobře. Jo? Takže sny můžeme také reflektovat v ten čas. A co se týká vztahu, tak tam je to hlavně o odpuštění. Někdy nám brání lidi z minulosti. Můžou to být rodiče, můžou to být prarodiče, můžou to být minulí partneři. A ty můžou mít vliv na naše současné partnerství. Takže je dobré odpouštět všem, na koho se stále v duši někde v koutku zlobíme. Jo? A pokud to nejde, tak se o to pokoušet. Jo? Ale jak jsem říkal, hlavně odpustit sobě. Jo? Takže ta druhá část května je o očistě. Uklízet, čistit tělo, čistit byt, očistovat mysl a těšit se z přírody. Jo? To je podle mě to hlavní téma toho května. Novoluní bude 30. 5. v Blížencích. Tam už vlastně nastává čas, kdy
Můžeme definovat nějaké své záměry, hodně psát své myšlenky, snažit se třeba zaznamenat naše cíle, mluvit o nich s lidmi. Jo, to tý poslední třetině května, tam už je archetyp blíženců činný, takže tam už jakoby přichází určitá lehkost toho slova. Jo. Ale pořád jsme v tom čase toho retrográdního Merkura, blížencům ten Merkur vládne, takže byl bych trpělivý. Jo. Jako spíš bych si užíval, uzavíral, čistil ten květen. Všechno, co lze. Jo. No. Co se týká, co ještě třeba bych tam zmínil. Ještě během rozhovoru jsi říkal, že si máme sebou brát knihu. To mě docela zaujalo. Jak jsi to myslel? Jakože když se změní plány, tak vlastně si přichystat prostě nějaký náhradní plán, který je pro nás taky příjemný, nebo... Přesně tak. Jo, vzhledem k tomu, že jsme v čase býka, tak bych možná doporučil píšťalku nebo nějaký hudební nástroj nebo pastelky. Jo, protože jako bík je znám tím, že má radši jako ticho a hudbu, jo, a vlastně spíš jde do těch prožitků. Takže myslím si, že třeba i ta hudba může být dobrá. Jo. Buben, jo, do lesa, jo, nebo si pouštět jako hudbu, když člověk třeba z minulosti, protože ten Merkur vrací, jo, je to retrográdní. Takže se můžeme vracet k tomu, co nám dřív dělalo dobře. Jo, takže se můžeme rozpomínat, jo, skrze písničky. Jo, to jako, když jsme, jo, jak jsme byli mladí, tak vlastně, co jsme poslouchali, jak jsme se cítili a vlastně pročišťovat tu naši minulost skrze hudbu. Jo, skrze hudbu a meditaci. Jo, protože bík má rád ticho. Jo, takže sednout si někam na lavičku, do lesa, k vodě a jen tak být, jo, a nechat přicházet představy, které vyplují z toho podvědomí, jo, a odpouštět, přijímat, jo, a být velkorysý, jo, a otevřít se zázrakům. Ona jako to období vody je mocný, jo, pro duši, takže můžou se dít zázraky v tom případě, že člověk najednou opravdu odpustí něco, co nemohl odpustit desetiletí. Jo? Tak když člověk tam s tímhle tím záměrem půjde, tak se to může stát. Jo? Takže jako nechránit se ty rány, nebýt zatvrzelý, ale opravdu jako snažit se jít naproti, jo? Jít k vodě, jo? A nechat to odplout, potůčku, ať to podnese. Jo? To je právě to, že člověk je zraněný a jde k vodě, tak když si dáte stopky, jo, tak zjistíte, že za hodinu pobývání u vody a hodinu chození ve městě veliký rozdíl. Veliký, jo. Někdy jenom ten pobyt u vody stačí a najednou je to pryč, najednou se vám v tom soláru něco uvolní a vy se cítíte čistí. Jo, a to nemusíte jít ani do té vody, stačí být u ní. Jo, takže opravdu je lepší si to vyzkoušet, jo, protože ta praxe je mnohem lepší, jo, to člověk jakoby pochopí mnohem lépe. Takže pokud přijde nějaká, jo, nějaká těžkost duši k vodě a najednou přijde lehkost, jo, takže jako vidět, jak to řešit. Jo, a vlastně asi dva okamžiky jsou důležitý. 16. května je zatmění měsíce. Luna je ve štíru, jo, úplně k ve štíru. Zatmění měsíce, silný den. Doporučuji se zamyslet nad svojí sexualitou, vášněma, svým duchovním životem i tím materiálním. Jo. Zda náš způsob vydělávání peněz odráží to, po čem touží naše duše. Jo. To může být téma toho úplňku. A další téma toho úplňku může být právě mít odvahu jít za tím snem, jo, za tu vášní, kterou sobě nosíme jako dlouho, jo, to poslání, jo, vlastně
jít, uvědomit si svoji sílu, vyjádřit ji, nebát se ji vyjádřit, i když jsme v dobách, kdy se neustále něco děje. Tak. A novoluní v Blížencích je 30. května. To je už takový mnohem lehčí. Jo? Začíná už trošku kolem, končí to v období toho Merkura pomaloučku, polehoučku, takže tam už jako se člověk může cítit i mnohem svobodněji. Je to vlastně téma vzduchu, komunikace. Jo? Zase jako v tom novoluní v Blížencích je dobrý přemýšlet, co se nového chci naučit, jo? Jakým způsobem komunikuju, jak bych chtěl komunikovat a něco pro to udělat. Jo? Novoluní jsou vždycky dobrý pro nové začátky. Dobrá. Tak, tak děkujeme za předpověď na měsíc květen a zase příště. Ahoj. Ahoj, mějte se krásně.